Ahojky lidi, vítejte u tady té nové hry Never Alone. Doufám, že to říkám správně. Samozřejmě s Alenkou v říši divů budeme určitě pokračovat, nebojte, nebojte, o to nepřijdete. A my už teda půjdeme hrát. Máte tady české titulky, takže si je klidně můžete číst. A my koukneme už na to úvodní intro. Tak, tohle to jsme my, tady je nějaký medvěd, on po nás jde, takže budeme utíkat, utíkáme, utíkáme, šupy to presto, nebo ten medvěd nás může sežrat, tady musíme přeskočit, takže skáčem, on na nás ten medvěd zve, rychle, rychle pryč, tady se sklouznem, šupy to presto, dopadli jsme. Tak, medvěd je nám v patách. Tamhle je nějaká lištička. Vidíte jí, tu lištičku. Běží nějak za náma. A medvěd je nám stále v patách. Stále za náma utíká. Šup, nespadni holčičko. Tak. Šup, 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 utíkej, utíkej. Utíkej. Medvěd nás jde sežrat. Medvěd nás jde sežrat. A my hrajeme teďka za tu lištičku. Musíme odlákat toho medvěda. Jou. Dobrý, dobrý, medvěd asi upadnu. Tak, my to tady přeskáčeme a jdeme za tou holčičkou. Zemřela by, kdyby byla sama. Přesně tak. Ach, měla štěstí, že přežila. My se brodíme ve sněhu, je, tady je lištička, paráda. A je roztomilá ta liška. No a asi půjdeme dál. Já bych šla spíš za tu lištičku a uvidíme, co nás čeká dál a co nás nemine. Ano, tady to můžeme vylézt. Tak, počkáme na tu holčičku, půjdeme radši pomalejš. Tak, vylézt nahoru, pojď, můžeš tam vylézt, spustit lano, dobře, my ti spustíme lano, tak super, vylez a jdeme dále, pana krále, pojď, vylez po laně, jo, takhle, Včkem nahoru, super práce, zase se přepneme na tu líšku a půjdeme teda dál, obřími skůčky, krůčky. Tak, tady to, ne, tady to přeskočíme, dobře. Tak, počkáme na tebe, holčičko, pojď za náma,
Ta lístička, jak je roztomilá. Tak, tady musíme nahoru. Pojď prosím tě, vyskoč za náma a jedeme dolů. Jedeme dolů. Ou, jsme spadli. Ale nevadí. Tak, schovat se před větrem. Dobře, dobře, tak když bude foukat ten vítr, tak my se před tím větrem schováme takhle, dobře. Tak, jdeme dál. Prosím tě, skovejte se tady před větrem, aby vás to neodválo. Přepneme se na tu lišku. Tak, a tady pozor. Au. Pozor, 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 větříček. Pozor. Radši se skovej. Prosím tě, skovej se. Šup. Skovej se, šupito. Tak, šup. Přeskočili jsme to, dobrý, a lehněte si tady před tím větříčkem. Ta holčička je pomalá. Dívka pochopila. Dobře, a co tady teď? Řídit duchy. Dčko. Tak, skočíme sem. Dobrý, tady se nám Auweis objevil další. Tak, honem. Tak, tady se nám objevil další. Tak, a kam teď? Tady opatrně, opatrně, pomaloučku, až nás to doveze tam blíž. Tady vezmeme sovu a tady možná budou zase ty větry hnusný. Půjdeme. Pomaličku tady skočit. Jo, dobrý, už jsme tady nahoře. Dobrý, a my jsme to té holčičce tady to celý zvedli. Takže teďka může ona nahoru. A my to možná nevyťapeme. My to vyskáčeme tudyhle. Dobrý. Tak. Dobrý. Jsme tady. Tady musíme dávat pozor. Tak, jdeme dál. Tak, kloužeme. Jako na klouzačce. Jabadabadu. Ne, větry. Tak. Tady to rychle přeskoč a skovejte se před větry. Jau, vejsky. Ne. To jsme nechtěli úplně. Hop. Prosím. Dobrý. Větry povolili a my můžeme jít sem, holčičko, pojď. Tak. Ou, dobrý, držte se. Lidi, držte se. Ne, my jsme umřeli. Takže půjdeme zpátky sem. Tady pachaly ty větříčky. Tak přepneme se za tu vlčici. Tady se skováme teďka radši před tím větrem. Tak jsem si myslela, že tohle to bude lehká hra. Ale ta hra je opravdu těžká. Opravdu jo. Tak. My se přepneme do té lišky. Tak. Hop. Op. Drž se, lističko, drž. A kam teď máme jít? Tak. Tady si počkáme, dobrý. Tak. A tady půjdeme nahoru. Sem. Tady půjdeme. Dobrý.
Hop, půjdeme sem. Tak. Ale nevím kam teď. Tak, pojď za náma blíž. A tady je nějaká skála nebo co. Tady to líška může podlíst. Což je fajn. Aha. Op. Dobrý, tady jsme to vyskočili. Sebereme tu sovičku. Přeskočíme zpátky sem. A tady to sundáme asi pro tu holku. Tak musíme skočit sem. Dobrý, a tady se nám otevře další. Tohle to, ta mašinérie, ten duch. Teď už by tam mohla ta holka, že ano, vyskočit. Teď už by mohla. Tak. Pojď za náma nahoru. No, dobrý, my tu sice jsme, ale náš lišák tu není. Tak, pojď nahoru, tudy. Hop. Šup. Tak. Teďka půjdeme dál. Počkáme si na tebe. Tak, bacha na ty hnusný větry. Ta grafika je teda úžasná. Opa, dobrý, skočili jsme. Super, musíme, tady se nám to zase uložilo. Což je fajn. A já nevím kam teď, asi rovně. Půjdeme pořád rovně. Aha, tady jsou zas ty duchové. Tak, tady na tenhle nevyskočím. Ou, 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 větře, nefoukej nám tu. Sakryš. Pakryš, dobrý, jsme tu nahoře. Drž se, vlčku. Nebo lištičko. Opíky, op. Tady přeskáčem. Dobrý. Tady přeskáčem. Tak, tady se nám otevře další. Konečně to pochopila. Doufám. No, sakryš, pakryš. No, ale hlavně, že ona tam je. Což je super a my můžeme vyskočit tudyhle. Dobrý. Tak a jdeme dál. Tak. Co nás tady čeká a nemine. Nějaká cutscéna. Ono to tam hoří. Tak, jsme zjistili, že naše vesnice byla zdevastovaná. Nějaký chlápek s krumpáčem a motykou tam přišel a rozbombardoval to. Ach jo, a my půjdeme dál. Dívka nemohla uvěřit tomu, co viděla. Já tomu taky nevěřím. Všechno na dohled bylo zničeno. Ach jo, ach jo. Její národ odešel. Že my je asi budeme hledat, si myslím. Jak se to mohlo stát? Tak přepneme se tu za lištičku. Tak a půjdeme pomaličku, aby zase nás tady něco nepřekvapilo. Tak. Půjdeme pomalu, opatrně. Pomaličku. Polehoučku našlapovat. Tak, přesně. Tady zase něco bude. Uprostřed hořících plamenů se objevily obří šílení. Náplň. Já to nestíhám číst.
My musíme teda tudy. Hop. Vyskočíme sem, tady nás to vyveze sem. Hop, a skočíme sem a jdeme dále, pana krále. Tak, tam jsou nějaký človíčci, nebo co to je. Ale ti šílenci nebyli jediní, kteří přijeli. Oni asi možná půjdou po nás, si myslím. Vidíte, je tam v tom křoví. Podivní malí lidé se vynořili z podzemí. Ou, tady už zase chumelí. Támhle jsou ty lidičky, vidíte je? A ne, zase ten vítr, větor. Už přestaň, větříčku. On tady fouká proti vítr. Že jo, takže my si počkáme, dobrý, a skočíme, když to bude foukat jinak. Dobrý, tady můžeš dolů. Pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Tak. Jo, ty tam čekáš, až dofouká ten vítr, viď? Tak. Jdeme. Šupi to presto. Pojď honem, tobě to trvá, malá. Tak, ta líška je prostě úžasná. A roztomiloučka. Co tady? Juj! Kam teď? Tam nedoskočím. Takže my musíme skočit asi na tohle, jo. Nevím. Uí, dobrý, dostali jsme se sem. Teďka musíme opravdu opatrně. Tak, holčička už zadába vyskočila a my popojedeme teda dál. Tak, super truper, popojedeme sem, tady to přeskočíme, řekl sový muž. Tak, tady musíme nahoru, pojď holčičko. Tak, tady musíme nahoru a tady je nějaký ohníček a to bude asi ten sový muž, odkud mě zná. Přemýšlela si dívka, protože jsem na tebe dohlížel. Aha, kdybych měl aspoň svůj buben, mohl bych ti pomoct najít toho, kdo udělal tohle tvé asi trápení, nebo co tam bylo. Takže my budeme teda hledat nějaký buben. No ale to budeme hledat až v druhé části, že ano, já se tady už pro tuto část, možná bude kratoučka, možná ne, já nevím, rozloučím a vy mi prosím napište do komentářů, jestli mám v tady té hře pokračovat, jestli se vám líbí nebo nelíbí, budu opravdu moc ráda za každý váš komentář, vaše komentáře mě ženou dál a prostě nutí mě dál natáčet víc a víc, takže je to na vás. Budu moc ráda taky za like a odběr. Mějte hezký den nebo hezký večer a mějte se moc fajn. Ahoj.